Sever Argentiny a provincie Salta. V této oblasti hraje prim jedna plodina, a tou je tabák. A právě tabáku a jeho sklizni bude patřit další reportáž. Jakub Freiwald se vydal na jednu z mnoha farem v této oblasti. Věděli byste, jak vypadá tabák na poli, nebo jakou barvu má jeho květ, jakým způsobem se sklízí a ve kterém ročním období? Tohle všechno a mnohem víc se dozvíte právě teď. Je 7:30 ráno a my právě přijíždíme na jednu z mnoha farem v okolí města Salta. Tabák je ve zdejší, mimochodem 6. největší argentinské provincii, jedním z nejdůležitějších ekonomických artiklů. Tabákové farmy tady na severu proto najdete doslova na každém kroku. Na pozadí s vysokými vrcholky And jde často o nezapomenutelné scenérie. Tabák je produkt, který se v Argentině pěstuje od nepaměti. Ve zdejší oblasti jde převážně o odrůdu Virginia. Tabák je hlavním zdrojem zaměstnanosti v regionu, je tu dlouhodobě šlechtěný a ručně sbíraný a vyžaduje hodně péče. A proč se jmenuje právě Virginia? Z oblasti americké Virginie totiž tato odrůda původně pochází. Nehledě na svůj původ se dnes pěstuje ve více jak 100 zemích. Je totiž velmi odolná. Od 40. stupně severní šířky po 40. stupeň jižní šířky. Samozřejmě existují i výjimky. Mezi nimi například Polsko nebo Německo. Různé druhy tabákových rostlin se od sebe liší jak vzhledem, tak dalšími vlastnostmi. Obecně ale můžeme říci, že bez předchozích znalostí byste tuhle rostlinu na poli pravděpodobně nepoznali. Dlouhé řady krásných růžových květů ani na vteřinu neprozrazují hlavní účel své existence. Spíše než na hnědý tabák byste je nejspíš typovali na nějaký exotický druh lučních rostlin. Začínáme sázet v květnu a v červnu. Za nějakých 90-100 dní nám vyrostou sazenice, které ručně přesazujeme na pole. Takže zhruba od září nebo října máme na poli rostliny, které vyžadují každodenní péči. Za dalších 90 dní tyto rostliny začínají tvořit květy. Ty jsou pro nás ale nežádoucí a musíme je zaštipovat. Sklízíme totiž listy, ne semena nebo plody. Tabáková rostlina směřuje velkou část živin právě do narůžovělých okvětních lístků. Pro komerční užití však farmáři využívají pouze velké zelené listy, proto je potřeba všechny květy ručně ostříhat. I když se v posledních letech některé činnosti zmechanizovaly, stále převládá ruční práce. Je to hlavně o zvyku. Není to těžká práce, jenom hodně monotónní. Záleží na dni a taky ve které fázi pěstování tabáku se zrovna nacházíme. Nejnáročnější je pak sklizeň. Období sklizně vrcholí v regionu Salty od ledna do března. I samotní farmáři většinou aktivně pomáhají. Každý pracovník je totiž v tomto období důležitý. Jde hlavně o rychlost. Tabák se musí sklidit přesně ve chvíli, kdy je zralý. To znamená v momentě, kdy se barva listů začíná měnit z krásně zelené do žlutozelené. Kdyby se nesklidil včas, mohl by přeschnout a ztratit velkou část aromatických látek, kvůli kterým se pěstuje. Virginský druh tabáku se sklízí od spodu po jednotlivých listech, které dozrávají postupně od země. Rostlina pak zůstává dál na poli a celý proces se několikrát opakuje. Pro pracovníky jde o velmi fyzicky náročnou práci. V předklonu ulamují jeden list za druhým a následně je nosí na přistavené vozíky. Sklízí se hlavně v brzkých ranních hodinách. V lednu a únoru tu totiž vrcholí léto a s blížícím se polednem letí teplota raketově vzhůru. Zaměstnáváme hlavně lidi z této oblasti. V určitých částech roku se tu objevují i tzv. Vlaštovky, pracovní síla z jiných částí Argentiny. Ale my tu máme hlavně místní, vesničany, kteří jsou z toho živi. Současné argentinské sociální programy vytvářejí výhodné podmínky pro lidi bez práce. Proto si zdejší farmáři svých zaměstnanců velmi váží a snaží se jim vytvořit co nejlepší zázemí, jistotu vlastního bydlení, školy pro děti nebo další zaměstnanecké benefity. To je jenom krátký výčet z nich. Není proto divu, že tu většina zaměstnanců pracuje velkou část svého života. Jsem tady spokojený. Není tady nic, co by mě obtěžovalo. Mám se tady dobře.
domů vůbec nejezdím. V období takzvané high season, tedy sklizně, potkáte na silnicích napříč celým regionem výkonná terénní auta s velmi cenným nákladem, vlečkami plnými zelených listů vzorně naskládaných vedle sebe. Tímto způsobem se tabák přepravuje na farmu k dalšímu zpracování. To začíná usušení. Tabáku Virginia se někdy přezdívá sušený teplým vzduchem. Důvod je prostý. S nadsázkou lze říci, že listy stačí umístit na týden do vyhřívaných sušáren a je hotovo. I když to tak na první pohled nevypadá, jde o velmi precizní proces. Podle kvality se totiž určuje výsledná cena, za kterou farmář tabák prodá nákupčím z velkých zpracovatelských závodů. Ta se může pohybovat v závislosti na jakosti od 2 do 15 dolarů za kilo. I když jde často o předem nasmlouvané kontrakty, kvalita se musí hlídat v průběhu celého procesu, je totiž na prvním místě. Nedozrálý či špatně usušený tabák může obsahovat nežádoucí atributy jako hořkost, kyselost, trpkost nebo přepálenost. Stejně jako většina ostatních činností, i třídění je ryze manuální prací. Každá z pracovnic má na starosti jiný stupeň jakosti tabáku. Cíl však mají stejný. Na konec mechanického pásu se musí dostat jen to nejlepší z místní produkce. Funkce na farmě jsou pevně rozdělené a další zaměstnanec tak například dohlíží na to, aby papírové krabice prvotřídního tabáku vážily přesně tolik, kolik mají. Záleží na konkrétním odběrateli. V tomto případě byl limit 55 kg. Jak nám ale farmář později prozradil, někdy musí tabák dodávat až v 80 kg balících. Proces zpracování se pomalu blíží ke konci. Teď už je jenom potřeba připravit vytříděný tabák na převoz do zpracovatelské továrny. Jak jinak než hezky po staru. Nejdříve udusat nohama usušené listy do připravené formy a poté je slisovat do požadovaných rozměrů. Hotovo. Pro tentokrát si farmář může oddechnout. Všechno dopadlo na výbornou. Todos los años son distintos. Každý rok je jiný, záleží na klimatických podmínkách i situaci na trhu, která určuje velikost poptávky. Nikdy nemá člověk jistotu, jak moc velký odbyt bude. I při nejlepší vůli nemůžu být připravený na všechno, co přijde. Od chvíle, kdy tabák opustí farmu, po moment, kdy se z něj stane finální produkt, tedy cigareta nebo doutník, uběhne ještě několik měsíců. Jde převážně o mechanický a velmi energeticky náročný proces. Celý průmysl celosvětově zaměstnává více než 100 milionů lidí, z nich 70% pochází z méně rozvinutých zemí. I přes sílící protitabákovou lobby se světová produkce stále drží kolem 6 až 7 milionů tun ročně. Zdá se, že minimálně na několik dalších let se tak místní farmáři o svoji budoucnost bát nemusí. Fotky z tabákové farmy od autora reportáže Jakuba Freivalda najdete na Facebooku. A na webu Objektivu pak zápisky z jeho cesty. A je tu soutěž. Jako každý týden i dnes hrajeme o předplatné časopisy.